22. dubna se budou rozdávat knižní ceny Magnesia Litera. Tradičně nejsledovanější je asi kategorie prózy. A i letos se mezi nominovanými sešly zajímavé tituly. Rudišův Grand Hotel, Kratochvilův herec a taky román Peníze od Hitlera, který napsala Radka Denemarková. A právě jeho autorka je mým hostem ve studiu. Já vás vítám, dobrý den. Dobrý den. Paní Denemarková, Peníze od Hitlera, je to historický román, už ten název dost napovídá, ale přesto přibližte nám, co je to za příběh. Tak ten román má příběhu několik. Ten samozřejmě ten hlavní, který lze převyprávět. Potom jsou za ním schovány ještě dva příběhy, které jsou v podstatě symboly nebo jsou takovou třešničkou na dortu pro zralejší čtenáře. Ten hlavní příběh je příběh dívky, která se jako děvčátko vlastně vrací v roce 1945 do své rodné vesnice domů, aniž tuší, že se doba změnila natolik, že se nemá kam vrátit, protože ona pocházela z židovské rodiny, německy, mluvilo se doma německy, a oni jim se zabrali majetek. Potom jsou různé peripetie a ona vlastně po 60 letech už jako zralá teda žena, která je velice životaschopná, velice elegantní a tak dále, tak dochází do bodu, kdy začne vzpomínat. A tady vlastně je to neštěstí, protože jakmile otevírá ty brány k těm vytěsněným vzpomínkám, tak se vrací jednak do té doby a jednak se rozhodne vrátit se do rodné vesnice, protože rodiče byli rehabilitováni a myslí se, že přichází doba smíření, ale doba smíření nepřichází, protože samozřejmě lidem ve vesnici jde o majetek, aniž tuší, že jde jenom o to, aby byl postaven pomník jejímu otci. Takhle to vypadá jednoduše, ale je to žena nejednoznačná, protože na své cestě životem se musí utkávat s neuvěřitelnými záležitostmi a důležitá je tam jedna věc, že ona, ať se stane cokoliv, tak si nenechá ten život zošklivit úplně. A je tam samozřejmě, jsou tam náznaky toho, že jestliže ona couvá v paměti dál a dál, tak je něco jiného, co vidíme jako děti. Kdy můžeme mít idylické dětství a vidíme své rodiče jinak a pak, když známe kontext té doby, ve které jsme žili a historici to hodnotí jinak, tak jak se k tomu postavit. A je to taky samozřejmě příběh ženy v mužském světě obecně a já si myslím, teda nejdůležitější pro mě vždycky je, když ty příběhy teda si tak v mysli spřádám, je způsob, jakým je napsat. A myslím si, že toto je téma, protože ten rámec je historický a to všechno prostě ty fantazie, tak je to téma, které v české společnosti zametáváme pod koberec, tak jako zametáváme spoustu věcí. A myslím, že v Čechách máme těch kostlivců tolik, že ani ta skříň nestačí. Takže kdybychom ji otevřeli, tak nás zavalí. A to jsou věci, které mě zajímají a kterých se, myslím, nebojím. Ale chci je psát způsobem, aby to bylo emotivní, aby to nebyl zákusek skutečně po večeři, ale byla to zaseklá kost krku. Tahle kniha má takovou nezvyklou větu v úvodu, že žádná podobnost není náhodná. Ta vesnice Puklice, ve které je to situované, ale někde jsem se dočetla, že má takový příběh ano. podobný. Nějak ano. jste se inspirovala? Ano. Já jsem se inspirovala tím, že jsem četla kdysi článek v Respektu a to mě zaujala jedna věc. To mě zaujalo, že se jedna prostě rodina nebo sourozenci se po letech snažili získat zpátky majetek v roce, já nevím, 2003 nebo 2004. A přestože tam všechno nasvědčovalo tomu, že ten majetek byl zabrán, prostě že neprávem a měli by jim ho vrátit, tak se tak nestalo. A mě vrtalo hlavou, proč ta žena s tím tak dlouho čekala. Takže to je ten rámec, ale vlastně ten románový svět má svoje pravidla. A je to vlastně fantazie, kdy jsem tam spojila spoustu věcí a ta věta, že žádná podobnost není náhodná, že těch příběhů určitě je spousta podobných a taky to, že v podstatě samozřejmě člověk, když to psaní bere vážně, tak každá z těch knih má jádro autobiografické, že se to nějakým způsobem propojuje. Co třeba pro vás, nebo respektive pro tu knihu znamená, že se právě dostala mezi ty tři nominované na Magnesii literu? Myslíte si, že to pomůže získat čtenáře,
ukázat, o čem knižka? Nevím, já samozřejmě mám radost, že se třeba na tu knihu upozorní a na ten samotný příběh, protože se to vždycky snažím psát čtivě, takže ten, je to jako dům, kdy ten venkovní nátěr je zajímavý a je to přetřeno groteskním způsobem, ale když člověk musí být připraven taky a všímat si těch vnitřních prostor a málo kdo nakoukne do toho příběhu až za. Ale i stačí, když člověk čte ten příběh sám, tak jsem ráda, že se na takové příběhy upozorňuje, protože pro mě nepíšu způsobem, že by to byly pastely, ale jsou to dřevoryty. No a pro mě osobně samozřejmě moje práce, která je, se týká, protože i ten sám jazyk, s kterým já pracuji vlastně celý život, je pro mě taky hrdinou. Tak pro mě osobně samozřejmě je to velice příjemný, ale zas každou další prací je v tom člověk sám a začíná od znova. Právě někteří kritici byli docela příkří v tom, že je to jakoby silný příběh, ale nějaký ten umělecký výsledek v tom chybí. Nebyli to všichni, ale někteří se našli. Těch teda pozitivních byla většina a tento příkrý odsudek to byl pan Josef Chuchma. A myslím si, že tam je to. Ono já si takhle obecně si myslím, že literatura jako taková byla po staletí. Ta pravidla jsou dávána mužským pohledem. Ono je to vidět i v jazyce, a když se snažím něco najít, tak pro ty pocity nebo pojmy našeho světa prostě neexistuje, s čím se dá pracovat. A když po ty staletí vlastně v té literatuře se hodnotí to vnímání hlavně mužskýma očima, tak potom samozřejmě překvapí, když člověk zpracovává něco s jiným nánosem a tak dále. Tam byla, myslím, u něho jako skoro hysterická reakce. Ono už Margaret Derasová říkala, že muži nesnáší ženy, které píší, protože to. Ale třeba musíme připomenout, že například Zdeno Pavelka v Právu, ten vás zase přirovnával třeba k Vladimíru Kernerovi, ten váš styl, ten váš přístup k té historii. Co Kerner, máte jeho knížky takové zase temné ráda? Určitě a já teda musím říct, že nejvíc mě nejbližší je, co mě teda, když už musí vždycky přirovnávali mě k mužům, takže se tam nejčastěji objevuje Thomas Bernhard, objevuje se tam Selin. A objevuje se tam teda Vladimír Kerner. Ale já si myslím, že mám svůj styl, ale samozřejmě moje vidění světa je spíš té, neřekla bych tragičtější, to ne. Spíš si myslím, že věci se mají pojmenovávat a promýšlet s takovou určitou poctivostí. A samozřejmě, když člověk před věcmi neuhýbá nebo snaží se u toho empatii, protože většina lidem teda chybí empatie i těm, co píší o umění a samozřejmě já sama vím, co třeba, protože taky samozřejmě jsem píšu recenze a tak dále, takže s tou literaturou, takže vím, jak ta pravidla mají nastavená a tak dále. Takže já si myslím, že když už mě teda chtějí přirovnávat ať k Thomasu Bernhardovi, ke Kernerovi nebo k Selinovi, ať se mě přirovnávají ke komu chtějí. Já si myslím, že ten styl je můj a že to je trošku průnik. Jednak je to práce teda pro mě strašně, že brouzdám češtinou, českými větami, slovy. To je taky pro mě hrdina. A to je tohle to promýšlet, tak je to strašně vyčerpávající a ta témata jsou taky vyčerpávající, protože se snažím tam propojit. Ono vlastně ten život někde má začátek, konec, něčím se musí naplnit a pokud vidíme jenom určité věci, tak to má těžké důsledky. Tak já vám přeji hodně štěstí při dalším psaní i při udělování Magnézie litery. Děkuji vám za návštěvu, mějte se hezky. Taky děkuji, nashledanou.